Hele, a byli jste někdy takový magoři, že jste si jako podklízeli plácek s chrabovadlem, abyste si mohli zaskejtovat? No, jasně. No tak to jasně, to je jako magor, tak si zaskejtovat, ale já jsem spíš takový magor, že když jdu po někom na záchod a nechá tam třeba šlit od hovna, tak ho normálně za něj jako normálně vyčistím, aby když pak vyjdu, tak a šel by někdo po mně, tak aby si neřekl, že to je jako můj šlic. Takže já jakoby odšlicovávám třeba úplně cizí jako šlice. Ty vevoc, odšlicovač, no. Ty vole. Šlic dobrý. Ale to by mi šla přezdívka šlic. Já teda zdravím svého syna Olíka, který mu je 8 let. Dívá se právě na to, jo. Takže Olí, prosím tě, tohle je šlic. No lidi si za to můžou sami. No. Proto tak je, protože prostě no. Na to, když si někdo koupí hodinky za 4 mega nebo letí do Dubaje, vole, a se fotí, tak to lidi zajímá víc, než... Zajímá to víc lidí. Podle mě tak, víc, že no, to nezajímá lidi víc, ale víc lidí to zajímá. Jako já nechci prudit, jo. Abyste byli v obraze. Tak tady máme nějaký jako starodávný fotky zhruba tak z třetí hor. Období nějaký to... Dávnej, mezonetu. A, no, a je tady člověk. To jsem nevěřil. No. Řekni na těch fotkách je prostě člověk, co sedí vedle mě po mé levici a chtěl nám dokázat, že vlastně jako skejtoval. Mám ho i na tričku. A teda jako skejtoval si. Měl si styl, po každý jako takový jako jiný. Tady vidím, si byl jednou Brandon Beeble, tady si byl Janovský. Ne, to byl Josh Kalisabry. A tady si byl Kuba Šindelář. A měl si hodně rád kruky, protože na ale pojďme to právě je, trošku. Tohle je, to asi není vidět, ne? Počkej, tohle my to je, máme připravený tohle právě. Tohle je Frontside Nose Grind. Ale my máme teda složku připravenou a zrovna, když se přihlásil Honza Malý, který si vyžádal moje skejtování, tak bychom možná tu složku mohli pojďme otevřít. To odpálit první fotkou. A čím to začalo? Začalo to... To jsem já v období mého divadelního výstupu, kdy jsem hrál Strom, na který jsem dostal půlkoblihák. Půlkoblihák. A nemusíte se bát, to nebudeme teďka jako jet tady, že bych vám dával fotky svých rodičů, další fotka už bude určitě skejtová. Můj si poprosím Jiříčka, jestli mě tam může... Tyve, tak já jsem myslel, že jsi se fakt vyskyt jenom, ale ty jsi prostě ne, měl to... nějakou historii, ty jsi opravdu se narodil. A tohle je moje první skejtová fotka. Kodak. Já mám podobnou, ale kámo, z 90. na skalce. Jenom nohy. A to je Olí přes transfer v Chocni. Přes transfer. Chocni, tyve, tam bydlí moje máma, tam bydlí hned vedle, ve vesnici, v Javorníčku. No a to, tak, to bylo tam byl jenom asi bank, bedna a tenhle ten transfer, tam asi nic jiného nebylo. A počítám, že to je tak 95, 4, 5 asi, nevím. Super boty já pover. Počítám, že to nebylo tak úplně jako úplně to byly odjetý. Pávry. No tak tohle třeba ne, ale dával jsem no to. No tak furt. jasně, v pohodě. To mělo asi 3/4 metru. Ježiš, ty vole, jak se učil na skateu, to je debil. Ne, to asi každý. Dobrý, ty vás. Jak se učil na skateu a ne na... No. A tohle je Ústí nad Orlicí, tak 96. Já si musím mám vzít brýle, jo. Protože já fakt nevidím nic. A tohle je taková, tohle dobrá fotka, to mě jako baví, jak je to je fakt úplně no. Jako takový creepy. A hlavně, jak je tam ten prst toho fotografa v té fotce. Jo, to je prst, tam je tam nějaký asi, jo, kopeček sněhový. No taky by to mohlo být úplně co jiného podle toho tvaru. Tyve, tam je fakt takový jako fakt nečas. Prostě, jste, takový, tam, to fakt není den, kdy chceš jít jezdit, víš? Jak to člověku dřív nevadilo vůbec. Je to park, co si kluci v Ústí nad Orlicí stavili jako sami. Vedle hřiště, vedle zimáku tam. No. No to tam ještě tedy nebyl zimák, tam byl jenom fotbalový stadion a vlastně oni třeba ty trubky na ten rádius chodili ohejbat do lesa mezi stromy, že jako měli dva stromy takhle a normálně tu trubku a nechali ji tam přes noc, aby se ohnula. To tak to je hustý. A to byla tam dobrá parta, no. A to je jako nějaký Frontside Olí z rádiusu do rádiusu. Super. No, tady už to je tady už letíš, jak jsem říkal, že to je... Nejhorší skatepark v dějinách všech skateparků v Český Třebový. To je tak 2005. Hardflip. Hmm. Ty vole. Takže Rick McCrack. Hardflip. To vypadal jak přetočený flip teda. Já myslím, že to je nějaký flip, no, nebo něco. Ne, je to hardflip. A hillflip jsem neuměl nikdy. No, můžeme, pane režisére.
Ty vole, on fakt jezdil, jo. To je nejvíc. Ty vole, tak, ale to nemusí být on. Tady ty Olí. Tady česká tři. To je jediný důkaz, že to je můj nejoblíbenější trik Olí. Prostě. Ale fakt se do toho uměl jako opřít. Ty. Já jsem nikdy nedokázal dát ty kolena prostě, to už jsme tady řešili. A mám tu ručičku k bradě, takhle, ty vole. To jsem nikdy nedokázal. Mám tu ručičku jak idiot. To třeba Quim Cardona, můj oblíbený skater, ten zase dělal tohle. Jo, jo, Cardona to dělal. Jo, že prostě dělal trik a dělal jako tohle. Jako Spider-Man. A říkali Spider-Man. No. Jo. Vidíš, Honza Malý, vole, hardflipový týpek, ti pochval hardflip. Ty, doufám, že nevíde najevo, že se nás tady fejkoval. Byl to někdo jiný. Zlomil srdce hodně lidem. Hele, krůký no, díče. Zase máte vlastně tamhle, že jo? Ten samej skatepark, asi ten samej. To, co máš na mikině tady. Jo, tady. Jo. Design. Na railu. To bude merch. Na tomhle railu jsem udělal i frontside kruket, ale tam nebyl fotograf. Nebyl záznam. Ale takových triků jsem udělal hodně. Šindy byl u hodně mých triků jako svědkem, takže asi jsem jezdil na tom skateu někdy. No. Jako ještě jsem tě párkrát chytnul. Jako. Není to žádná sláva, jako samozřejmě, ale... Tohle je feký flip v žamberku. No a takhle já dělám ty flipy, jak si na to stěžuju. Vidíš, že jsem v takovém jako posedu. Tohle je feký no, flip. Je, no, ale já takhle jako dělám flipy. Tohle jsem úplně miloval, protože já prostě miluju věci přes roh a tohle byla úplně taková příjemná, taková těžňoučká. Že bych, kdybych byl třeba jako pyramidový týpek, tak bych se s ní pomiloval, jak byla skvělá. Mm-hmm. Tak mě bavila. Proč ne? Tak jo. No, další? No, to trvá režiséroj, ty vole, to je... Tohle... Budějice. To jsou Budějice. To jsou český Budějice. Moje jediná fotka, co jsem měl když v časopisu, bylo to v časopisu Board, bylo to z Bebop Tour. Jo. A je to Half Cap Flip přes roh. Ty jsi diktoval. No jo, teď to tam vidím. No. Ty vole, tak dobrý. Ty co to je za překážky, když se tam ten bank úplně nezmyslej. Ty vole, co to je? Budějice. To je strašný. Tam o tom jsem mluvil, o tom skateparku, jak Podvářka byl první. Tohle byla taková společná session v Český Třebový s Partou. Ty ve, neříkej mi, že tamhle a to když je to fencel. Když to vemu zleva, tak tam jsem já, pak tam je můj kamarád Betis, pak tam je Pája Čtrnáctek, který je manžel tady Šindyho ségry. Pak tam je Hostia, což byl kamarád tady taky z Lunch Crowna. Dole je Táda Pavlík s Ludskou Hlavsovou, která taky skejtovala. No. Pak je tam, to vidím, inženýr Radek Urban. A pak je tam Šindy napravo. Úplný jako ucho. Jako v tom bílo-modrým. Tam dole vpravo. Kolik ti bylo tak? 16? Tohle bylo období tý Bebop Tour, ne? Nějak. Já mám tu hlavu. Máš tu hlavu nabarvenou, takže to mě bylo... 14, 15, tak nějak. A ty jsi ten v tom modrém triku nahoře? Já jsem vlevo. Na... Bílem. V tom bílem. A dole skrývající se za skejty Honza Rušek. Teda. To jsme si udělali takovou session u nás vlastně... na gymnáziu, na hřišti, kde jsme měli takovou bednu, kterou pak ještě uvidíte. Ta Hlavsová s Tadeášem, to bylo hustý. Sorry, že do toho skáču, ale taky k tomu mám něco, že si pamatuju, že já jsem... Tehdy jsem jako trpěl trochu na to, že jako jsem jako malej nebo to, úplně jsem si říkal, jez, vole, můžeš mít prostě vysokou holku, když jsi malej prostě. No, tak to že bylo... To jde. No, že to jako jde. Ona no, byla o 3/4 metru větší než no, jako, táda. Jako by vlastně vodou, víš co, a bylo to normální, prostě spolu jsou a v klidu. To mi přišlo vlastně jako super úplně. No. Tak. Můžem, ještě tam ještě něco? Takhle ne, takhle to jsou vlastně všechny. Ty z těch fotek jako dával víc. Možná, kdyby, je škoda, že nejsou úplně žádný video. No, jako já, my jsme natočili nějaký jako video z Český Třebový, ale zaplať pánbu někde zmizelo. Ne, tak něco tam jako by bylo, ale... Čau, Kubo. Ale ne, jenom upozorním, že tady pan Spielberg mi tam nedal všechny fotky, měl jsem jich tam víc, tak třeba někdy tak příště. Tak to je spíš na mě, já jsem tam nedal. Jo, ty jsi to tam nedal. Tak. Protože byli moc dobrý, když jsem zajížděl Šindyho. A teď je to nahovno. No takhle, bylo tam hodně nosegrindů, hodně krukidů, takže jsem a se říkal. A mám tam i backside board slide třeba. Uměl jsi backside? A taky hardflip. Ne. Mně triky přes zadní track prostě nešly. Ani frontal teda. Ani five-o. Ale třeba five-o jo, ale no. Prostě nebyl jsem úplně nadšený z toho. Okay. Nějak mě ta zadní noha prostě nefungovala. No, takže ten trávil tak se skejtoval. No, tak se vyskyt. Tak opravdu jezdil. No. Tak tady tu otázku máme jako už to. Tady ten feký flip je teda hustý, ten jste tam dávali? Jo, byl tam, ne. Nebyl tam tady ten feký flip, že to je fakt teda jako, to je nářez. Je to feký flip, jo? A to si dělal jako dolů? To jsem teda ne, fakt nahoru, koukal. Jako no. Z bangu nahoru na
Jo, počkej. Na plošinu. Tak já bych si s dovolením vzal tamhle ten byl, radiusu. Tam byl bank. Jo. Teď už to tak zase dobrý nejde. Jak to, protože já jsem myslel, že skáčeš tady odsud. Přestaň hrát. Prostě dolů někam úplně v takovýmhle posedu, ne? Říká, no, tak jako taky dobrý, ale ty kdyby jsi to neřekl, tak... To je prostě vhodný, jako. Tak ty ve, malinkovák, Škodovka. Ta Škodovka tam je dobrá, to jako je vidět, že to nebylo fotený včera, prostě, no. Super, tak díky, tohle si vezmu na památku. No, dobře, tak to jsem byl já. A já pak ještě budu mít ten kvíz, ale teď už nechám mluvit chlapce tady. Počkej, nech jenom mluvit, ne? Co kdyby si jako držel hubu chvíli? Tyve, mohl bych to zkusit, no, co to udělá? Ne. Reason. Reason. Ty vole, to teda mě... Je to Reason. Je to Reason? Hm? No. A já jsem Transfold. Je to takový jako... On vždycky jenom doříká. Jo, co je za video čtyřka, vole? Nic, co je za video? Když byli Transfold, zkusím Reason, vole. No. Co kdyby jsme drželi huby, neříkali to a šli zase po pořadě? Jo? Mirku. Kubo. Ano. Kdo? Mirko. Vy dva. Teďka to je jenom tady na Máru a na Shindyho. No. To protože ty už si neškrtneš. Tak já tomu ještě vymyslím pravidla, ty vole. A on mě normálně takhle jenom brle. Počkej. Gershon Musli. Ano, ale, ty nesoutěžíš ty demente, vole. To je vítěz. No dobrý, no tak další teda. Nebo v jakým já nehrám? Nebo jako v intro čeho? Ale já jsem to řekl, A co řekl? Drž hubu, ne? A co? Já vůbec nevím, co se stalo. No dobrý, tak se mějte krásně, skladejte básně a zase někdy. Jo. Tak. Čau. Tak šlic.